Vítejte u představení produktu Small Server. Díky dlouholeté spolupráci s partnery, jako jsou firmy Microsoft, Symantec, HP či IBM a především dlouholetou spoluprácí s našimi zákazníky jsme vytvořili unikátní serverové řešení, které pokrývá komplexně potřeby malých podniků a organizací. Toto řešení, které vám nyní přiblížíme, je výsledkem našich praktických zkušeností a zkušeností našich zákazníků. Je koncipováno tak, abyste nemuseli řešit, zda je to vše, co budete potřebovat, jestli budete platit drahou instalaci a jestli to bude opravdu spolehlivě fungovat. A je to tedy postaveno na kvalitních komponentech. Tyto starosti můžete pustit z hlavy a jen se těšit na užitek, který z používání tohoto řešení budete mít. Základní funkční Small Serveru je sdílení dat, sdílení informací. Samozřejmě zabezpečení těchto dat, také bezpečný vzdálený přístup k těmto datům, no a komunikace a efektivní týmová spolupráce. Small Server samozřejmě umožňuje sdílet tato data pro všechny uživatele, jak z běžného počítače, tak z notebooku, ale i mobilních zařízení, jako jsou tablety a chytré telefony. Můžete tak bezpečně přistupovat k informacím uloženým ve složkách a dle nastavených oprávnění k přístupu, tedy někteří uživatelé mohou data jen číst, jiní upravovat, někteří i mazat a někteří zase tato data nemusí vůbec vidět. Přesně tak, jak to budete potřebovat. Můžete také ale využít intranetu a ukládat dokumenty do složek intranetu a pak v nich vyhledávat stejně jednoduše jako v internetu. Intranet vám ale umožní ukládat nejen dokumenty, ale také pracovat s daty jiných programů či databází, organizovat činnosti pracovních skupin, evidovat a schvalovat dovolené. K informacím můžete také díky technologii vzdáleného přístupu bezpečně a snadno přistupovat z jakéhokoliv počítače připojeného k internetu. Slouží k tomu stránka vzdáleného přístupu a po přihlášení si můžete číst a posílat e-maily, připojit se ke svému počítači, procházet dokumenty uložené na intranetu nebo v souborovém systému. Samozřejmě si také můžete spustit svůj informační či ekonomický systém. Přístup k e-mailům je stejný, tak jako Outlooku, na který jste zvyklí. Přístup k dokumentům v intranetu je stejně jednoduchý, tak jako v internetu. No a informační systém si můžete spustit úplně stejně, tak jako byste pracovali na svém počítači lokálně. Jednou z klíčových funkcí Small Serveru je efektivní týmová spolupráce. Jsou k tomu určeny funkce jako sdílené kalendáře, kde máte přehled o všech členech týmu, asistentka může plánovat schůzky vedoucímu, nebo vám pomocník pro plánování schůzek pomůže najít automaticky nejvhodnější termín porady. Funkce úkolů vám umožní evidovat si svoje úkoly a tím se snadněji koncentrovat na důležité činnosti a také zadávat úkoly podřízeným a kontrolovat jejich plnění a dodržování termínů. Úkoly lze snadno členit a třídit do libovolných položek a mít je tak třeba zorganizovány do projektů. Můžete samozřejmě také sdílet kontakty s ostatními členy týmu. Intranet vám pomůže při spolupráci na dokumentech například tím, že vám umožní sledovat činnosti s dokumenty, upozorní vás na změny, úpravy dokumentů, přidávání nového dokumentu či určité složky a podobně. Nebo budete automaticky přidělovat úkoly nad dokumenty všem členům týmu a to v určeném pořadí, tak jak to potřebujete a to díky funkci pracovních postupů. Jistě v každém týmu vznikne zakrátko mnoho cenných dat a ta je třeba chránit. Se Small Serverem však máte o tuto starost méně. Small Server zajišťuje vysokou úroveň bezpečnosti díky technologiím, jako je sdílení a oprávnění přístupu k datům, šifrované komunikaci pro vzdálený přístup, bezpečnému řešení a špičkové ochrany proti virům, spamu a napadení z internetu, automatickému zálohování všech dat a systému pravidelných kontrol zálohování a stavu serveru. A to i s protokolem o výsledku kontroly, který předkládáme buď to při fakturaci služby ROOT správce 361 měsíčně, nebo vždy i hned po provedení kontroly.
Řešení Small Server máme připraveno ve 4 variantách dle velikosti vašeho pracovního týmu a požadovaných funkcích. Liší se samozřejmě také cenou, která začíná na 15 000 korunách. Vězte, že toto řešení je opravdu komplexní a obsahuje jak veškerý potřebný hardware a software, tak instalaci a konfiguraci, ale i zaškolení uživatelů a současně vám nabídneme odpovídající smlouvu o technické podpoře a dohledu serveru. Prostě vše tak, abyste se nemuseli o nic starat a mohli se soustředit jen na svoji práci. Že se jedná o vysoce kvalitní řešení, dokazujeme i zárukou v délce 3 roky. Pokud chcete mít jistotu, že v případě poruchy nebudete bez serveru dlouho, nabízíme vám rozšíření záruky o garanci opravy serveru v místě instalace do 24 hodin od nahlášení poruchy. Abyste si byli jistí naší podporou, nabízíme balíček servisních služeb Root Správce 360 s garancí pravidelných kontrol ve vámi zvoleným intervalu s protokolováním a technickou podporou na správu všech vašich IT prostředků. Získáte tak profesionální podporu od spolehlivého dodavatele. Neustále se rozšiřující seznam našich zákazníků dokládá naše bohaté zkušenosti s tímto osvědčeným řešením, které může pomoci i vám velmi usnadnit život. Shrňme si tedy ještě jednou výhody řešení Small Server. Je to jednoduchost, vše je ideálně nakonfigurováno a připraveno. Komplexnost, nemusíte nic řešit samostatně, vše je součástí dodávky, včetně instalace, konfigurace a zaškolení obsluhy, stačí si zvolit variantu servisního balíčku a o nic jiného se nemusíte starat. No a je to garance, kdy vaše spokojenost je jištěna naší dlouholetou praxí v serverových řešeních a podporou malých a středních podniků, špičkovými technologiemi, na kterých je toto řešení postaveno a bohatými referencemi z řad našich zákazníků. Ještě si řekněme krátce něco o firmě Root. Firma vznikla již před 20 lety, tedy v roce 1992 a od počátku se věnujeme jen oblasti IT. Již od prvních serverových verzí systému Windows, tedy od roku 1997, jsme se zaměřili na technologie firmy Microsoft a stali jsme se prvními partnery v Olomouckém kraji se statutem Microsoft Small Business Specialist. K našim významným zákazníkům patří firmy jako firma Papcel, firma Orero, Haido, Metrie nebo také Vápenka Vitoul, ale desítky dalších. Věřím, že toto řešení vás zaujalo a pokud se rozhodnete s námi spolupracovat, budete jistě spokojeni. Děkuji za pozornost.